Dobrý den, znáte pojem teplá fronta? Určitě jste o ní párkrát slyšeli. V dnešním videu vám vysvětlím, co od teplé fronty můžete čekat. Nebudu vás dlouho napínat a popisovat fyzikální jevy. Hned vám totiž prozradím, že když meteorolog začne mluvit o frontách, připravte se na změnu počasí. Teplá fronta, jak její název napovídá, přináší postupné oteplení. Počasí se začíná měnit už před příchodem teplé fronty. Obloha se zatahuje, nejprve cirry vysoko na obloze a až později dorazí oblaka nižšího patra, ze kterých zaprší. Po přechodu fronty k nám proudí teplý vzduch a teploty v dalších dnech postupně rostou. Jestli si frontu představujete jako bojovou linii, tak nejste daleko od pravdy. Na meteorologické frontě proti sobě stojí dvě různé masy vzduchu. Podobně jako proti sobě stojí dvě armády na bitevním poli. Na jedné straně je teplý a vlhký vzduch, naopak na druhé straně fronty je vzduch suší a studený. Teplý vzduch je lehčí a proto se pomalu nasouvá na vzduch studený. Teplou frontu kreslíme v mapě červenou barvou a směr jejího postupu naznačují červené obloučky. Trochu vypadají jako malá sluníčka. Teplá fronta tedy přináší trvalejší srážky, ale po jejím přechodu se začíná oteplovat a vítr se uklidňuje. Dneska už je to všechno. Nebudeme vám teď plést hlavu tím, že se v zimě může za teplou frontou dokonce ochladit. To si povíme jindy. Děkuji vám za pozornost a brzy na viděnou.